Milí posluchači, vítejte u pořadu Kupředu do minulosti. Od mikrofonu vás jako vždy zdraví Martina Kuciánová, ze zákulisí Ladislav Henek. Povrchní, placatá a nezdravá. Taková je podle filozofky Anny Hoganové dnešní doba, ve které vládne zhoubná vůle prosadit se všude jakýmkoliv způsobem. Lidem chybí kultivovanost a jsou vzděláváni jen pro pragmatickou roli na trhu. Ale společnost, která jistoty vzývá, si je přitom sama sebou zcela nejistá. Anna Hoganová k tomu v předchozí části našeho rozhovoru ještě dodala. Celý svět nám ukazuje, že ta obrovská potřeba jistoty vede k poznání, že vše je nejisté. A z toho se rodí strach. Rakovina strachu, která je tou nicotou, kde se nemáme čeho chytit. To je dneska naše Evropa, celý západní svět. I dnes je mým hostem filozofka, fenomenoložka, profesorka Anna Hoganová, autorka mnoha knih Žít z vlastního pramene, Čas sebepoznání, Čas jako problém, Fenomén domova. Jen ještě doplním, že přednáší na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy a vede katedru filozofie na Husitské teologické fakultě. Paní Anno Hoganová, buďte vítána, dobrý den. Dobrý den, jsem moc ráda, že jste mě pozvala a těším se na rozhovor s vámi. Když se podívám na další kategorii, se kterou žonglujeme velmi zdatně, tak myslím, že se rádi chlubíme tím, zejména za posledních 30 let, jak svobodnou společnost jsme vybudovali. Ale je toto, o čem vlastně my hovoříme, vzlet k nějaké svobodě, anebo už jsme cestou zapomněli, co to vlastně svoboda je, a má pravdu Orwell ve své větě, svoboda je otroctví, a my jsme si nevšimli, že si koveme pouta otroků? Ano, přesně tak. Ta svoboda jako poznaná nutnost, kterou nás učili, ta je od Spinozy, pak od Marxe, tak ta opravdu není tou pravou svobodou. Svoboda je svobodou k tomu, co nás zakládá. A k tomu si ten člověk musí dojít zase tím rozhovorem, který je i tou bolestí, otřesem, a musí ten rozhovor být v napětí, jež tvoří takovou, řekla bych, takovou podmínku toho sebepoznání. Pokud ten člověk nežije z vlastního pramene, ale z podsunutého, tak v tom případě máme všichni jakoby jednotnou potřebu svobody, ale tak to není. Tak to není. A ve světle toho, co jste teď řekla, by jedna, dovolím si to říct, z nejpitomnějších teorií byla, ano, že svoboda jednoho končí tam, kde začíná svoboda jiného. Protože to vlastně nemůže být pravda. Každý... No. Potom totiž ta svoboda nemá tyto hranice. No, má ty hranice. Protože když žiju z vlastního pramene, který celý život v sobě vykutávám v otřesech a v klidu a zase v otřesech a zase v klidu, tak já v tom vlastním prameni mám i ty druhé lidi. Ano? Mám tam nejenom sebe, to své ego, ale je tam i ten svět. Je tam ta čtveřina, která v tom světě je. Čtveřina to znamená nahoře, dole, vpravo a vlevo. Vpravo a vlevo. Ano, nahoře jsou nebeští, jak říkají filozofové, dole jsou smrtelníci, napravo je země, nalevo je svět. Jo? A ta čtveřina se neustále pohybuje a ty čtyři části se v sobě zrcadlí a toto zrcadlení je něčím, z čeho vzniká u věcí jejich správná míra, která je také jejich podstatou. Jo? Ta to jste míra... mi to usnadnila. Počkejte, já vám to setím. Když kytka roste, tak může růst jenom tím směrem, aby potkala světlo, aby tam byl vzduch, že jo, a může růst z toho místa, kde má živiny, a tak v podstatě se dostává ta rostoucí kytka do toho rozhovoru s tou čtveřinou. Ano, roste nahoru k těm nebeským, roste z té země, kde jsme my lidé jako smrtelníci, a kolem je ten svět, který s tou zemí je v tom střetání. A ten růst je
něčím, co je výsledkem neustálého zrcadlení, neustálých rozhovorů, které ta kytka má s tím větrem, který přichází, s tím světlem, které přichází nebo nepřichází, jestli má dost vody a tak dále. Tohle všechno se neustále mění a tomu my říkáme zrcadlení. Ano? Ale je to ve skutečnosti rozhovor beze slov a z toho právě vzniká ta květina, která je pak pro nás jako pro člověka nesmírně krásná. Ale my si uvědomíme, že ta krása té kytky je vlastně výsledek toho zrcadlení těch nebeských, těch lidí, kteří jsou smrtelníci, té země a toho světa a toho všeho, co se mezi tím, tou květinou a tou čtveřinou prostě děje. A toto zrcadlení je to, co se nedá vidět očima, co ta věda nemůže jako řídit. Ona chce všechno řídit, že jo? To nejde. Tady musíme tomu světu jako dovolit, aby si šel vlastní cestou. Ale musíme o tom vědět. A to právě dneska chybí, protože ten technologický svět chce všechno řídit. To je ten marketing v politice, marketing na trhu, marketing v kultuře, marketing všude. Ano, když se volí prezident, kolik stojí ty marketingové aktivity, že jo, v Americe, u nás a tak dále. Jak je možné, že tohle to člověka napadlo, že toto je správná cesta? Jak je to možné? Když je ten člověk, který chce být tím prezidentem, je lovcem těch lidí, kteří ho potom vlastně volí. Když je to nechutné, je to nemorální, je to nesprávné, je to nepravdivé, ano? Ten nejlepší má nám vládnout, ten Ariston, ano, ale ne ten, kdo je přesvědčen přes obrovské peníze, přes nějaké marketingové, psychologizující klamy, které toho člověka mají donutit volit jenom tohoto jedince. Ano? Ten svět je postavený totiž na lži. Na tomto druhu lži, kterému kdysi se říkalo sofistika. Ale povězte mi, no, co s tím bude dál, když to budeme prohlubovat, když tuto lež budeme dále žít, když budeme uměle stanovovat pravidla, kde končí svoboda jednoho a začíná svoboda jiného. Ano, protože ta pravidla by se v případě pravdivého žití jaksi utvořila sama, spontánně. Ale ano, takhle přesně. Musí být uměle vykulíkován prostor. Co se bude dít dál? Protože, nevím, třeba mě opravíte, ale zatím v té společnosti není síla, vůle, tendence tento status quo začít měnit. Protože nejde ta lež je pod kůží. Dost se nám to líbí. Ano. Už jsme přijali tolik nových slov a tolik nových pojmů. Rozmetali jsme staré hodnoty. Co s tím může být dál? To nemůže být nic dobrého. Jediná cesta je opravdu vrátit se. Já teď se budu vlastně opakovat, ač jsme dostali se do bodu, v jakém jsme už byli jednou, když jsme si spolu takhle povídali. Co se stane? Ten člověk bude čím dál tím víc disipován, roztroušen do mnohých představ, které o sobě v sobě nosí, kterému některé systémy v něm samém jakoby podtrhují a až se úplně, já mám někdy pocit, že se ten člověk úplně najednou v tom duševním světě sobě ztratí. A takhle, že to skončí všecko. Jo? Au. Já mám pocit, že to takhle nějak bude, ale to je jenom můj pocit a spousta lidí, většina se mnou nikdy nebude souhlasit. Ano? Ale pokud ten člověk nebude žít z vlastního základu a svoboda je svobodou k tomu, co nás zakládá. Ano? Pokud nebude žít z toho vlastního základu, tak bude prostě vždy jen předmětem té manipulace, která je skrytá v tom subponování, v tom podsouvání těch začátků, které nejsou bytným základem.
ale někomu ten začátek vyhovuje pro jeho třeba zištné cíle a tak dále. Čili ten člověk se musí vrátit k sobě samému. Paní profesorko, když nás někdo takto poslouchá, tak chápu, že pokud si ten rozhovor, který my přepíšeme, vždycky to tak děláme, nepřečte, pak se třeba může líp soustředit. Tak mu spousta těch věcí, jak říkám, protože třeba nemá trénovánu mysl v těch filozofických kategoriích, tak si pod tím třeba něco nepředstaví. Řekněte mi, na čem si člověk dnes a denně může uvědomit to podsunutí, tu manipulaci, to zmatení pojmů. To, že to, co on pokládá za svobodu, třeba svoboda není. Na čem si to může uvědomit? Protože je strašně zvláštní, kolik i velmi inteligentních intelektuálů a přemýšlivých lidí naprosto ignoruje třeba potlačování svobody slova. A kdo považuje za čestný boj proti dezinformacím jenom to, že umlčí někoho jiného. Ale teď vám nechci já nic podsouvat. Řekněte mi, na jakých věcech dnes a denně si třeba vy uvědomujete, že jsme třtinou, která se nechá unášet řekou lží. Já vám řeknu jeden příklad. Trošku mi to nejde přes ústa, protože vím, že kvůli tomu dostanu, ale řeknu to. Ať si myslí člověk o prezidentu Zemanovi cokoliv, tak není možné, aby v době, ve které leží v nemocnici a neví se dne ani hodiny, aby se opustil ten starověký, středověký a doufám ještě i trochu v novověku platný princip té piety, která znamená, že nebudu se chovat tak, jako se chovali ti naši politici, jaký bylo vidět na nich, jak se budou prát o ta místa těch předsedů a místopředsedů a těch ministrů. A proto prostě chtěli všechno urychlit, aby do toho mohli vstoupit, jak šíleně zapomněli na Antigonu Sofoklovu. Jo? Která pohřbila i toho Eteokla, který byl zrádcem těch Téb. Ona ho, která žila v těch Tébách a měla si brát za manžela syna toho Kreonta, tak ona věděla, že tady je něco hlubšího, podstatnějšího, něco, před čím člověk umlká, nemusí mít žádná slova. A říká se tomu pieta a ona toho Eteokla, toho zrádce pohřbila. Můžeme jít i do novější historie, ano. Když Přemyslovci vyvraždili Vršovce, tak pak je pohřbili s poctami, ano. Protože to byl souboj, ano. Jak samocenský, ano. Ale jak říká kronikář, měli úctu k posledním věcem člověka. Tak. A teď mi řekněte, kde byla úcta tohoto druhu teď v těch posledních týdnech, když jsme pozorovali, jak se chovají naši politici opravdu jako zběsilci, kteří se bojí, že přijdou o to, na co se třesou. O čem to vypovídá? Úcta nebyla. Ne. Tím pádem není pokora, není pokora před smrtí, není pokora před věčností. Co všechno to signalizuje? Signalizuje to vyprázdnění těch hodnotových systémů, o kterých se neustále mele, že jsou základem demokracie. Teď oni ani nevidí, že co to je ta demokracie. Ano. Co je pro vás demokracie a co to žijeme my teď? Demokracie je jenom svobodou k tomu, co nás zakládá. A ta svoboda se ukazuje v možnosti se tázat. Kdy za otázku nedostanu okamžitě nějakou ránu ze zadu. U nás se nedávají rány ze předu za otázky, které někomu vadí. Jenom ze zadu. Ano? Dostanete, a proto se lidé bojí. Dostanete ránu ze zadu, protože a ještě navíc tato takzvaná současná demokratická diskuze velí zničit každého, kdo má jiný názor než samozřejmě, já. Ano. A jak jste to teď řekla, trest už je jen za otázku. Ano, trest je za otázku. Za tu odvahu vystoupit s tou otázkou. Ano. Co to tedy je, co to žijem, když to není demokracie? Je to skrytý způsob totality. A je to krutost, o které už věděla ta Hannah Arendtová a
dověděla se o tom přitom, když byla jako dopisovatelka New Yorkských Timesů v tom Jeruzalémě 60 a 62, kdy tam před soudem seděl Adolf Eichmann. A ona napsala knihu Eichmann v Jeruzalémě. Výborně. A tam ona píše, že to moderní zlo se skoro nedá rozeznat od toho, čemu se říká dobro. Že v tom je ta největší hrůza dnešní doby. Protože je technokratická. Protože je technokratická, znač nemá hloubku, je povrchní, placatá, vyprázněná. Dobro a zlo se skoro prostě nedají rozeznat. Válka a mír se nedají rozeznat. Válka ano. Je mír, Orwell. Ano, přesně. A Eichmann se vlastně hájil tím, že byl jenom výkonný úředník. Ano, přesně akorát tak. Ty položky byly shodou okolností lidé. Přesně tak. To byla jenom shoda okolností. Ano. Ta legalita a legitimnost, jak nás to učí ten Levinas, jo? Legalita jsou ty zákony a legitimnost je to svědomí. Ano. Tak ten člověk dnešní, pokud je kultivovaný, pokud je vzdělaný a ne jenom technologicky vzdělaný, jako tomu dost často je, tak musí žít v napětí mezi těmi zákony a mezi tím svědomím. Tomu se říká diarchie. Di znamená dva, arché jsou dva počátky. Jeden počátek jsou zákony, legalita, druhý počátek je to svědomí, legitimnost. A v tom napětí mezi těmito dvěma počátky se musí ten člověk, který je politikem, který je otcem, matkou, učitelem, každý, kdo je trošku vzdělaný, musí v tom napětí se potácet, poněvadž musí neustále hledat to, co je to pravé, to neskryté. Ano? To pravé, to neskryté není prostě dáno jako nějaký zákon, jednoduchá rovnice. To je něco, co ten člověk musí neustále hledat. Neustále cizelizovat, vyhmatávat, potkávat, ztrácet znova. Ten člověk musí v sobě mít tuhletu obrovskou, ten obrovský hlad po té neskryté pravdě. Ale mnoho lidí řekne, kde bych na to bral čas? A s kým bych to řešil? V práci, kde se baví o kérkách a o tom, jak třídí odpad? Jak to děláte vy? Protože vy ten hlad zjevně máte, ale troufám si říct, že ani v akademickém prostředí už mnoho souputníků pro tuto diskuzi nenalézáte. To je pravda, ale mezi studenty ano. Mm-hmm. Jo, tam ti tomu rozumějí velice dobře. Ten hlad, pokud není v tom člověku, tak ten člověk se opravdu proměnil jenom na číslo. A vzpomeňte si na ta čísla v koncentráku. Jo? Proměnil se na číslo, jen na předmět. Ten člověk je předmětem. On není bytostí, která může při pohledu na hvězdné nebe nade mnou žasnout a cítit vznešenost, která je typická pro tu noc. Den je jenom krásný, ale noc je vznešená. Ano? Čili když se otevřete tomu hvězdnému nebi, v noci jste sama, tak na vás, k vám přichází jedna hluboká vlna něčeho, co neumíte pojmenovat. A to vzniká z toho rozdílu mezi 165 cm třeba mě, když stojí venku, a tou šílenou dálavou nekonečnou ty hvězdy krásné v noci ticho. Ticho, to usebrání je tam úplně jiné. Tak v této chvíli přichází k vám ten nepoměr, že vy jako lidská bytost mrňavá můžete do sebe pojmout všechny ty dálavy. To je, ty dálavy totiž v této chvíli ve vás probouzejí to absolutno, které už v nás jest. A to z nás dělá to člověk, toho člověka. Ten člověk je bytost, která zná absolutno, akorát ho v sobě nepotká, když se dívá na sebe a když o sobě přemýšlí. To je vyrváno tou absolutností těch dálav té hvězdné noci a pak najednou cítíte, že dostáváte sebe sama darem. Jo, tohle to je stará myšlenka od Kierkegaarda, od Kanta,
od Hegla, to jen nacházíte u Platona, všude, jo? Že ten člověk je bytostí, která se nemůže stát prostředkem pro účely nějakých politiků, nějakých machthábrů, nějakých bank. Ten člověk je bytost, která je vznešená. To je ta generositas. Člověk není jenom nějaký dvě šroubovice, které rozsekáme na ty báze, kde jsou ty čtyři nějaký elementy. A paní profesorko, no? Kolik takových lidí, jakého teď popisujete, myslíte, že na současném světě je? Málo, ale jsou. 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 Je v tom naděje? A nebo je to parta na vymření? Pravděpodobně asi spíš ta parta na vymření. A jak, no? Jak je, jako, jak jim pomoct? Protože já se vůbec nechci pasovat do člověka, který by třeba tohoto setkání se sebou samou byl schopen. To není zadarmo. To je práce. Dnes a denně práce. A pokud ji člověk neodvádí, nemůže očekávat, že ty věci sami přijdou. To digitální myšlení nás splošťuje. Ano. To digitální myšlení, jestli jsem správně pochopila, vytváří lidi, kteří nemůžou ten svět posouvat v duchovním smyslu slova dál výš. Je to tak? Je to tak, bohužel. Jak na tom pracovat? Krásná Máte to otázka. V popisu Krásná. Práce, jste filozofka. Ano. Mají se ti lidé scházet, mají se hledat a mají se ptát a ne se ujišťovat navzájem, že jsou ty krásné bytosti už? Ano, už hotové. Moc krásná otázka je vidět. Tento rozhovor je důkazem toho, že je možné něco dělat. Jo? Ten rozhovor, který je opravdový, musí mít v sobě to napětí, které probouzí toho člověka z té somnolence. Z té dřímoty, toho novověkého mýtu, ve kterém ten člověk je pohroužen, který zní, že technologie všechno vyřeší. Ano, to je moderní mýtus, který není pravdivý. Ač technologický způsob myšlení je pouze to subponování, podřazování pod něco, co je účinné, co je systém, co je norma, která už byla jaksi kontrolována a je správná. Je to ortotéz. Ano, jakže jedna a jedna jsou dvě, třikrát tři je devět. To je prostě zvyk. To je v podstatě zvyk, ano? Ortotéz. Že tisíc nad nultou je jedna. Vám nikdo žádnej matematik nevysvětlí tak, abyste to viděla vnitřním zrakem rozumu, že tisíc nad nultou je jedna, než to nejde. Ano? To se musí vypočítat. A ten technologický svět všechno vypočítává, plánuje, kontroluje kontrolu. A tímhle způsobem si myslí ten svět, že získá tu jistotu a bude pánem snad i toho vesmíru. Ano? Je to ten úplně obyčejný a švádní výrok, že cokoliv bez lásky je špatně, věda bez lásky je krutost? No, to bych se možná trošku bála, ale vím, že ta věda v podstatě je dneska služkou těchto matematických plánů, které vytvářejí nám tu budoucnost, protože se bojíme té budoucnosti a chceme si budoucnost udělat tak, aby pro nás byla jistá, tak my vlastně tu pravou budoucnost vůbec k sobě nepustíme. My žijeme strachu. Ano, ze strachu, přesně tak. Ať jsme pro co? Pro jistotu. Protože bychom přišli, kdybychom to k sobě pustili, tak zjistíme, že nemáme nic. Přesně tak. Přesně a třeba tak. Zjistíme, že náš dosavadní celý život byl omyl, protože stojí na lži. Stojí a to nemůžeme dopustit. Ano. Takže ano. Je potřeba všechny, kteří by v nás tohle zjištění probouzeli, ničit. Umlčet. Ano, umlčet. Zostudit, zblamovat. Jo, to je ta moderní krutost. Každý, kdo se nehodí do těch mocenských
jak se dneska říká v digitalitě, vláken těch souvislostí. Těch záměrů. Tak toho musíte zničit. Dřív se sekala hlava. Dneska se zesměšní ten člověk. Tomu se říká banalizace. A to je krutost, která je typická pro dnešní dobu, ve které žijeme. Paní profesorko, když to hodně, hodně, hodně zjednoduším, tak dojdeme k tomu, čím jste začala. To znamená, že nenávist se rodí ze strachu. Ano. A teď jsme vlastně řekli, že k sebepoznání nám cestu zase zahrazuje strach. Ano, přesně. Co s ním dělat? Jako, kdybychom byli u nějakého kouče, tak nám řekne, buďte pozitivní. To jsou keci. No, to ne. Hleďte, já vám ještě než potom jako to rozvedu, tak jak si to vypřejete, tak vám řeknu, tohle to, o čem celou dobu mluvím, není nic jiného, než ta starodávná, stará řecká péče o duši. Jo, ta epiméla, prites, psychés, která není nic jiného než rozhovor se sebou samým, ve kterém na počátku je bytí, na konci je bytí. Musí tam být to bytí. Musí tam být ta možnost, že jsem, z té já musím vycházet a zase k tomu bytí mám dospět. Ale ta péče o duši je rozhovorem se sebou samým, ve kterém člověk musí mít odvahu pustit k sobě to, čeho se bojí. To jsou ty, jak když jsem teď jsem zase u toho semeního, co jsem mockrát říkala, běsy a běsíky, že jo? A tam je, tím základem je tam smrt. My musíme k sobě pustit smrt. Jinak se nikdy neproměníme. Neproměníme se. Ano? Proto říkají všichni ti staří, ale i ti fenomenologové, slovutní, že ta péče o duši je vlastně propedeutikou ke smrti. Je přípravou na ní. Ten člověk se musí připravovat na smrt. On tu smrt musí v sobě jistým způsobem už jakoby vykonat. Ano? To znamená, že to, co se nám stalo v životě, že jsme ji vytěsnili. Vytěsnili jsme ji z myšlení, vytěsnili jsme ji, děti nechodí na pohřby, protože je přece nebudeme stresovat. Přesně tak. Přece si mají pamatovat babičku, když byla živá. Přesně. Babička vyvanula, babička není prostě. To je vlastně znamení toho, že si sami zabraňujeme setkat se s pravdou, ano, setkat přesně. se s konečností ano, a setkat se s přesahem sebe sama? Ano, přesně tak. Tohle to je největší chyba vůbec. Jo? No, ale když to teď řekneme, tak když tak pozoruju dnešní aktivisty, tak oni to našroubujou velmi technicky zase. Takže místo dřív byla nedělní chvilka poezie, kde prostě řekli, že nám tu lásku k poezii vytetují do mozku. No a teď místo toho budou třeba pravidelné povinné rozhovory o smrti. No tak tím to zabijou úplně. Jo, tím to zabijou úplně. Já netvrdím, že se to chystá. Ano. Ale... Ne, takhle se to vždycky chystá. Víte, když je problém. Ano, tak se udělá komise, že jo. A ta komise tak dlouho jedná o tom problému, který se stal mezi třeba politiky, až to převane do jiného problému a zase se komise a takhle. Jakmile se tyhle věci plánují tímto způsobem, tak to je přesně ten geštel, který ničí ty hluboké lidské prameny, které by mohly vytrysknout v těch mladých a zase by mohly slyšet všechny zvony světa. Ale oni nemohou, protože už oni, jak to říká hezky ten Heidegger, oni nejsou tak staří, aby mohli vůbec být mladí. Oni nejsou mladí, oni jsou hned staří, oni hned bojujou za ekologii a nevím za co. Protože oni hned vědí. Oni totiž vědí nejlépe, co se má dělat na planetě. Proč to vědí? Protože strašně moc věcí nevědí. Proto si myslí, že to vědí. Kdyby to věděli, tak to nikdy nebudou dělat. Ano? A oni taky ale vědí, protože vy jste říkala, že vaši mnozí studenti tomu rozumí. Jo, ty ale jsou vynikající. Na západě, na západních univerzitách je běžné, že studenti také vědí a vědí, že někteří profesoři se fatálně mýlí a tudíž je potřeba je z univerzit vyhnat. Ano, zhusta ano. se to děje. Ano. Zničit sochy není barbarství, ale projev svobodné vůle k těm old fashioned men a podobně. Ano. Když čtu třeba knihy Bena Shapira nebo zkušenosti kanadského psychologa Jordana Petersona, tak tam je zjevné, že na těch
amerických třeba univerzitách nebo univerzitách západní Evropy stihli urazit tu cestu k totalitarismu ještě rychleji než u nás. Řekněte mi tak, kde tedy brát, protože tito mladí, tito absolventi třeba těch mnohých humanitních oborů, ti už přicházejí na univerzitu s odpověďmi. Ano. Přicházejí, jak se jenom se utvrdit v tom, že to, co budou v zápětí kázat, je správné. Mm-hmm. A s těma asi vést diskuzi, která povede k sebepoznání, k poznání světa a poznání toho, kam kráčíme, asi bude jen velmi těžké vést. Tohle to je druh totality, která se rozrůstá po světě. Je šíleně nebezpečná a hrozně málo kdo to vidí, protože ona vlastně není pojmenována úplně přesně a tak vystupuje pod různými názvy a vždycky tam jde o to imperiální faléře, což jest lest, která má pomoci na cestě dostat se k moci. To je strašně nebezpečná věc, o čem jste mluvila. Hrozně nebezpečná věc. Ale je masová. Je masová, je u nás už i tady. Já to znám ze své vlastní praxe. A je to trend a vlastně na mnohé ty děti se člověk jakoby ani nemůže zlobit. Ano. Protože oni jsou opravdu ano. vnitřně přesvědčení, že páchají dobro ano. každým výdechem. Ano, přesně, ale oni si nemyslí, že páchají dobro. Oni jsou jediným dobrem. Mhm. Ale to si myslí o sobě. Ale kde došlo k tomuto fatálnímu omylu, k té hypnoze? Kdo na ně hodil ten Májin závoj, přes který nelze vidět svět? Taky ho máme, ale minulé zkušenosti, možná roky, léta, nám ho trochu potrhali. Občas zahlédneme. Mm-hmm. Ano, občas zahlédneme. Tohle je hrozně těžká otázka a já někdy opravdu jsem šťastná, že už jsem takhle stará, když to vidím. Ano. Znači opravdu s těmito mladými neomarxistickými jedinci se vůbec diskutovat nedá. A to, že tohle někdo nechal vyrůst bez té vnitřní pokory, bez toho, že by ty jistoty, kterými tito mladí jako oplývají, byly jistoty jejich vlastního sebepoznání, až to je všechno podsunuté. Ano, to je podsunuté. To je to nejnebezpečnější na současné planetě vůbec. Vám musím říct, naprosto otevřeně. Není nic nebezpečnějšího. Ani ten covid. Tohle je nejnebezpečnější. Nejnebezpečnější, protože to povede jakémusi úplnému duchovnímu vypráznění. To už tady hrozně moc je to duchovní vyprázdnění, ale povede to k naprosté destrukci. Člověk člověku vlkem, anebo vlastně i na mnohem vyšší úrovni, kterou si neumíme představit? Já vám to řeknu, jak to bude. Staří se budou bát a budou se stydět za to, že jsou staří a budou se bát těch mladých. Mezi mladými bude strach, kdo z nich povede, kdo se dostane k té moci. Ženy budou proti mužům, rodiny budou něčím, co je přežilé, protože jsme liberální a najednou se všechno anihiluje a z toho mám strach strašlivý. A hydra bude kráčet městem a všichni se jí budou klanět? Apokalypsa? Ona nebude vidět. Ona není vidět, ta hydra. To je právě to, že ten člověk, který je vychován v té jistotě, v tom certitudu, ji musí vidět. Ale ten neomarxismus se jednou jmenuje sociologie, po druhé politologie, po třetí kritické myšlení, po čtvrté něco jiného. A vy jste prožila kus života v minulém režimu. Já znám marxismus, proto to vím. V totalitní ano, době. Ano. Teď, když pozorujete svět kolem sebe, řeknete si občas, páni, tak tohle důvěrně znám a doufala jsem po 89. Samozřejmě, že se to už nikdy neobjeví. Ano. Co vlastně bylo nebezpečnější? To, co znáte před rokem 89?
A nebo rafinovanost současného? Ta rafinovanost současného je daleko nebezpečnější, až se nedá rozpoznat. Jo. Spousta lidí, dobrých lidí, krásných lidí, vašich přátel, vám řeknou, prosím tě, co to meleš za blbosti? A vy stichnete. Není s kým, není o čem? Můžete se spoustou lidí se o tom bavit, ale spousta lidí proto vůbec nemá tykadla. Protože potřebuje to zlo vidět, položit si na něj ruku, jako to bylo v době marxismu před rokem 89. Tam to bylo všem jasný, že jo. Hitler. Hitler, taky jasný. Studená válka. Víme, kdo je zlej. Přesně. Mm-hmm. Ale teď se to nerozezná. To zlo je jako vir, který jsme vyškolili očkováním? To zlo je trošku jako virus, který jsme, kdo ví jak, dostali mezi sebe. Musím říci, že když jste si tak povzdechla nad absolventy mnohých humanitních oborů, tak když jsem se dívala na ty obory na univerzitách nebo katedry, které vznikají, tak si říkám, že kdybych něco takového studovala, tak bych se asi taky musela vlastně vyšinout, protože já jsem narazila třeba na Centrum pro studia komiksu. To je zoufalství. Právní klinika ombudsmanské praxe, jednosemestrální obor. A z toho, prosím, pak vznikají bakalářské či magisterské práce. Já jsem našla jednu, která mě obzvláště dostala. Souvislost mezi osobností majitele a behaviorálním profilem jeho kočky. Já jsem legitimizace veganství v přátelském vztahu. Ano, přesně tak. Tohle to jsou přesně ty šílenosti, které vznikají z toho myšlení, kterému chybí bytný základ, akceptace toho bytného základu. Když ten člověk si nechává podsouvat jistoty, které jsou ortotetické, které jsou jenom správnostní, jako je tomu v tom digitálním myšlení. To je vyprázdněný svět. Paní profesorko Anno Hoganová, moc vám děkuji za váš pohled na svět. Díky moc. A já děkuji zase za to, že jsem mohla něco sdělit lidem kolem sebe, protože mi také o ně strašně moc jde. To je zoufalost, naprostá zoufalost. Milí posluchači, pro dnešek je to vše. Myslím, že ku přemýšlení toho asi máme všichni dost, ale kdyby vám to nestačilo, tak na našem webu najdete tolik pořadů, že je můžete poslouchat i několik dní v kuse. Naše vysílání najdete i na našem Facebooku či YouTube, ale učte se prosím poslouchat nás především na našem webu. Tam je větší pravděpodobnost, že vám jednoho dne nezmizíme. A kdyby se to čirou náhodou stalo, tak víte, kde nás hledat. Na webu. Zároveň děkuji vám všem, kdo nás podporujete na účtu 10 10 34 90 16/2700. Díky vám můžeme nadále natáčet stále nové a nové pořady Kupředu do minulosti, Rada starších i Proč Martiny Kociánové. Spolu s Ladislavem Henkem se na vás těšíme zase příště. Zatím se mějte hezky a něco pro to dělejte. Nikdo jiný to za nás neudělá.